Tady jsi, malá moje. No, pojď. Tak. Tato! Babouška. Slyšíte mě? Tatínku. Nevidím tě už. Babouška. Uklidněte se. Tatínku. Žádná bouřka nebyla. Ovce jsou doma. Všechno je v pořádku. Chlapče. Nedožiju rána. Co s tebou bude? Co se bude dobře, tatínku? Máme ovce, louky, střechu nad hlavou. Nemáme! Byl jsi tedy maličký, to si nepamatuješ. Mor zahubil všechny ovce. Tady jsem si půjčil peníze na nové stádo od lichváře. Měl jedinou podmínku, strašně krutou, že všechno, co máme, celý majetek, připadne po mé smrti. Jemu odpust, odpust, chlapče. Tatínku, já budu pracovat za dva. Ta bouřka byla strašlivá bouřka. Tu noc, co ses narodil. O půlnoci se otevřeli dveře a vstoupila postava v dlouhém plášti. Byl to muž. Vložil ti do kolébky tenhle medailon. Řekl jenom, přinese mu štěstí. Když odešel, bouřka skončila. Nikdy už se nevrátil. V našem rodě neměl nikdo nikdy štěstí. Snad má opravdu kouzelnou moc. Tenhle zlaťák jsem opatroval i v nejhorších dobách. Patří tobě. Je od tvé maminky. Byla hodná. Jsi po ní. Je ne. Zůstaň takový. Pomáhaj lidem. Buď. Dobrého dne přeji. Copak, ty seš ještě tady? Otec ti neřekl, že tenhle dům patří mně? Řekl, pane. Kambab! Chtěl jsem si vzít na cestu kousek chleba a sýra. To je vyloučeno. Podle smlouvy tenhle dům patří mně, jak to tu stojí a leží. Nebo
Nebo bys tu chtěl snad zůstat? Chtěl, pane. No tak dobrá. Stejně bych to musel někomu pronajmout. Tak můžeme smlouvu sepsat hned. Dáš mě 5 zlaťáků na stůl a další 2. Nebo radši 3. Kde bych je vzal, pane? Nemá. Tak koukej zmizet. S Bohem, tatínku. Ty malá, se mnou jít nemůžeš. Musíš domů. No tak opravdu to nejde. Vždyť to by byla krádež, víš. Všem, bohatým jako chudým. Kdo po 3krát uhádne hádanku princezny Agnes, dostane ji za ženu. Dále pak vysloví-li jakékoliv přání, bude splněno. Devatero hor a devatero údolí už přešli takovou dálku a jenom proto, aby se v kámen obrátili. Kdož ví, třeba je to lepší osud, než hádanky uhodnout a s princeznou Agnes život spojit. No třeba, že je prý spanilá a krásná. Kdo se trefí, může hádat jako první. A dobře, začni. Stůj rovně, chlape. Stůj. A natáhni tu ruku s jabkem. Dělej. Měj ruku pěkně nataženou. Já jsem střelec, a ne lovec. Chlape,
Říkám ti, stůj rovně, ale kymácej se pořád, nebo se ti něco stane. Hele, on uhnul. Uhnul. Vůbec neuhnul. No, jen se strachy ani nehnul. Na, teď jsem na řadě já. Můžeš být klidný, chlapče. Úplně klidný. To nejhorší máš za sebou. Na. Byl jsi statečný, chlapče. Za odměnu se na mě smíš podívat. Když do tváře budoucího krále. Supane! Počkej! Slyšel jsi, co říkali? Co? Prej byl pěkně prachatej. A víš určitě, že je tady. A kdo jiný by tak asi mohl být? Pojď. Okrádáte mrtvého? My jeho? To okradl od nás. My jsme si chtěli vzít zpátky jenom naše peníze. Jo, naše prachy. Ctěný zesnulý nám dluží značnou sumu peněz, kterou by nám dozajista vrátil, nebýt jeho nešťastného, předčasného skonu. Kolik vám vlastně dlužil? No, vlastně, abych tak... Hodně. Stačilo by to? Jo. Když tomu přidáme ještě ten prsten, ne, tak... ten prsten zůstane, kde je. Stejně nejde sundat. No, tak dobře. Ale stejně jsme škodní. Pojď. Nemáš víc? Nemám. Jsme vyrovnaní. Co myslíš, že tam dělal? No, ten kluk přece. Když jsme tam přišli, tak už tam musel být, ne? No a když tam byl před náma, tak proč asi? Obrátit mu kapsy. Předběh nás. Vrátíme se tam a... Tady ne. Připravíme mu past. Tak. Thank you.
Je tady někdo? Slyšíte mě? Je tady někdo? Tak jsme zjistili, že ten zlaťák přece jenom nebude stačit. Musíš přidat. Ale já už víc nemám. No. Dobře. Tak se přesvědčíme. Ale podívejme se, co pak to máme. Co tomu říkáš? Náš mladý pán nám lže. A naposled ve svém životě. Dobrý večer. Co je to tady? Dva na jednoho? Hele, zmiz a starej se o svý. Slyšel jsi? Hybaj! Tak to se mi ale vůbec nelíbí. No? Jak myslíš? Já jsem tě varoval. Děkuji ti. Zachránil jsi mě. To je pěkný králík. Ale bohužel není můj. Tak si říkám, že ti dva se už nikdy nevrátí. Přece ho tu nenecháme liškám na pospas. Jak to, že se chlapec jako ty sám toulá po světě? Zemřel mi otec. A lichvář mě vyhnal z domova. Svět je plný bezprávy. Co budeš dělat? Kam máš namířeno? Nevím. Možná... Možná. Asi půjdu za princeznou Agnes. A pokusím se uhádnout její tři otázky. Ty také? Mnoho mužů se nechal zlákat bohatstvím. A pak už je nikdy nikdo neviděl. Nemám nikoho, kdo by mě oplakával. Náhodou jdu taky tím směrem. Mohli bychom jít spolu, kdybys chtěl. Jestli nemáš nic proti tomu.
Ani nevíš, jak rád tě dneska vidím. Proč právě dnes? Protože ten, na kterého tak dlouho čekám, se před chvílí rozhodl vydat se za tebou. Kdo je to? Ubohý lidský červíček. Ale má u sebe něco, co je nezbytné pro můj život. Obyčejný dědek. Obyčejný kluk. No, co v noci? Sněhová bouře, lítající hůl. To myslíš, že jsme měli vidiny z hladu? Budeme je sledovat. Prosím. Do zítřka přespat. Všechny jízby jsou plný. Je přece jarmark. Volno je v Maštali. Dám pánům ten nejlepší pokoj. Jste tu za obchodem? My jdeme k princezně Agnes. Vás už taky omrzel život. No co? Je to vaše věc. Maminka říká, že je princezna uhranutá. Tobě se líbí. Cestu znáš? A ty snad ano? Jsou dvě. Jedna je pohodlná, ale je moc dlouhá. Druhá vede přímo přes hory. Je mnohem kratší, ale říkají, že je nebezpečná. Nikdo tam tudy nechodí. No, tak pro kterou se rozhodneš, co? Půjdeme tou kratší. Slyšel jsi? Jdu za princeznou. Hele, hospítka. Tady ne. No, tak suj. Říkal jsem, že jsme měli jet dál. Musíme se přece zeptat na cestu. Loudíme už celý den.
Princezna? Ta neuteče. To teda neuteče. Těhle se musíme držet. Když pojedeme s nimi, budeme tam dřív, než tam ti dva. A tam je... Dívej. A je to. Jdeme na to. Dovolíte, urozený pane, dovolíte. Jste šikovní chlapíci. Ne? Můžeme na oplátku udělat něco my pro vás? Myslím, že máme stejnou cestu. Kdyby pánstvo nevadila naše společnost. No. Proč? Klidně si nasedněte. Ať se svezeme. Je. Prosím, výsosti. Prosím. Jestliže uhodneš, vzácný pane, dostane se ti laskavé možnosti hádat i zítra. Jestliže však neuhodneš, proměníš v kámen sebe i ty, kteří tě provázejí. Pověz mi, na co myslím v dnešní hádance. Krása a ušlechtilost promlouvá ke mně z tvého obličeje, spanilá princezno Agnes. Myslíš na svoji vznešenost. Špatně. Myslela na tvého velblouda, princi. Myšlenek.
Jenom klid. Už je všechno v pořádku. Ale já jsem byl někde, kde... Sešel jsi z cesty. A to je nebezpečné. Zvláště v horách. Pojď. Půjdeme dál. Podívej, co nás ještě čeká. Králem budu já. Jsem mladší, tak budu hádat první. Právě proto, že jsem starší, tak budu hádat první já. Až uhodnu všechny hádanky, tak budu chtít ale všechno nejlepší, nejlepší vína, nejlepší jídla, nejlepší koně. A když můžou hádat oni, mohli bychom to zkusit i my. I my? Ha? Co kdybychom je? Ale aby nás nepředběhli. Vyndejte všechno, co jste ukradli včera na tržišti. A do kotlíku s tím. Všechno, slyšeli jste? Dělej z toho rukávu taky. Tak a teď čelem vzad. 15 kroků dopředu. A neopovažujte se otočit. A buďte rádi, že jsme vám darovali život. Nemyslete si, že nevíme, kdo poškodil náš vůz. Lumpové. Tohle jim nedaruju. Až budu králem, useknu jim hlavy. Tu smůlu zavinil ten dědek s tím klukem. Počkáme na ně u bran města. Jdem. Chlapče, neboj se tolik svého předsevzetí. Pomozte! Pomozte! Dobří lidé, pomozte! Nohy. Moje nohy! Pomozte! Jsi hodný chlapče. Moje ruka. Opřu se o tvoje rameno. Jsi hodný chlapec. Už je to dobré. Hlavně, že se vám nic nestalo. Děkuji. Posaďte se, paní. Tak. Děkuji. Pojď, Jene. Máme ještě dalekou cestu. S Bohem, paní. Princezna Agnes je krásná. Pospíchej za ní do záhuby. Spěchej. Spěchej.
Není všecko tak, jak vypadá, chlapči. Ale já jsem toho koně chytil a skrotil. To opravdu, věř mi. Já vím. Vyhrál si svůj velký zápas. To se každému nepodaří. Byl nádherný. Celý bílý, jako oblaka. Jako tenhle? Je tvůj. Zasloužil jsi ho. Děkuju. Pořádně zabuš. Tak otvírej, otvírej. Králové nebudou. Uhni, starochu. Uhni před budoucím králem. Kdybyste viděli naši zahradu. Kolem princezny Agnes je nějaké tajemství. Je to zvláštní. Nikdo o ní neřekl, že je zlá. Všichni si myslí, že je záhadně nemocná. Nemoc duše někdy plodí zlo. Chceš doopravdy pokoušet své štěstí? Na začátku cesty jsem to nevěděl určitě, ale teď už vím, že chci. Za tu krátkou dobu, co se známe, už jsi mi tolikrát pomohl. Ani nevím, jak se ti za to odvděčím. Připadá mi, jako kdyby se mnou putoval můj otec. Jenom jediné mi řekni, kdyby se ti podařilo uhodnout všechny tři hádanky princezny Agnes a mohl by si spřát to, po čem nejvíc toužíš. Co by si spřál? Ještě nevím. Tolik životů už bylo zmařeno, chlapče. Odpověď je... Odpověď je špatná. Princezna Agnes myslela na svůj včerejší sen. Ah!
To bude krásný život, až se stanu králem. Co uvidím, to budu mít. To nemůže stát. Král! Že nemůže všechno? Králem může z nás dvou být jen jeden. Ten chytřejší. Tak budu velitelem vojsk. Já to věděl, že má peníze. Koupil koně. Hned ho tady. Ale lení. Až noci. Tady ve městě nám nikam neuteče. Máte volný pokoj pro dva? Všechny pokoje jsou volné. Zítra bude i váš. Ten chlapec, co dával koně do stáje, patří k vám? Hmm. Syn? Škoda ho. Konec. Dneska se už hádalo. Odejdi, chlapče, odejdi. Nepřidávej tíhu mému neštěstí. Neuhodneš tak, jako ti, kteří byli před tebou. A co když ano? Chceš se změnit v kámen? Tak málo tě těší život? Chci pomoci princezně Agnes. K čemu? Aby bylo více kamene v královské zahradě? Více kamene v zahradě? Ty jsi neslyšel o královské zahradě? Pojď se mnou, chlapče. Pojď. Něco ti ukážu. Prosím tě, pojď. Podívej, tihle zkoušeli štěstí včera. Nedělej mě víc nešťastným, než jsem. Agnes byla moudré a šťastné dítě. Byla mi velkou útěchou po předčasné smrti mé ženy. Pak po dovršení 16 let se změnila. Ovládla ji nějaká zlá nemoc a stále ji ovládá. Nepřitěžuj mému stáří. Nezvětšuj moje neštěstí. Odejdi, chlapče, dokud máš ještě čas. Tyhle kameny mě tíží a táhnou do hrobu. Chlapče, král tě prosí, vzdej to. Utíkáš? Bojíš se? Vzdáváš se svého cíle? Byl jsem v královské zahradě a viděl jsem všechny ty, kteří neuhodli. Ještě nikdo nikdy neuhodl. Kdo jednou uteče od svého záměru, bude už vždycky jen utíkat. Chceš můj smrt? Ty? Mohl by skutečný přítel chtít přítelovu smrt? Oh.
Já vím, na co myslíš. Uhodnout cizí myšlenky, to není vůbec lehké. Jednou snad, ale hned třikrát. Ano, není to snadné, ale také ne nemožné. Lidé až dosud rozřešili každé tajemství. Starý královský sluha říkal něco o... Tajemství půlnoci, že? Jak to víš? Půlnoc má vždycky svá tajemství. Končí starý den, začíná nový. Mezi začátkem a koncem je vždycky veliké tajemství. Na zítřek. Na tvou odvahu. Na štěstí. Viděl jsi? Ten starý má něco za lubem. Chce toho mladýho v noci okrást. Polídáme si ho. Na hlavu. A princezna taky. Stalo se něco? Ne. Ne, jsem jen unavená. Velmi unavená. Každý den se to opakuje. Přijde člověk, živý a zdravý a za okamžik odnášejí kámen. Mrtvý, chladný kámen. Musí tak být? Víš sama, že musí, Agnes. Síla všech těch mužů, kteří se každý den mění před tvými zraky v kámen, se stává mojí silou. Mým životem. Což pak opravdu není jiná možnost. Ano, existuje něco, co by všechno mohlo změnit. Je to už blízko, blizoučko. Už jsem to měl několikrát na dosah ruky. Až se to malé rubínové srdce
jsem. Pak už budu žít věčně. Potom už se mě nebudeš bát. Potom mě budeš milovat. Pojď. Promluvíme si o tom, na co máš zítra myslet. Stávej, Jene. Princezna čeká. Zdálo se mě o ní. Procházeli jsme se královskou zahradou. A nenaznačila ti, nač dnes bude při tvém hádání myslet? Mlčela. Jenom mlčela a pořád se na mě dívala. Jakoby mě očima prosila o pomoc. Já jsem dnes v noci o princezně a jejím tajemství také přemýšlel. A napadlo mě. Co? Co tě napadlo? Napadlo mě, že by dnes mohla myslet na svou levou botu. Cože? Na botu? Na levou botu? Vlastně proč ne? Může myslet na tisíc věcí. Tak proč by nemohla myslet na něco tak obyčejného? Podmínky znáš? Prosím. Ano. Pusť mě, pojď. Ne, no co vejráš? Les! Nemělo, už to muselo začít. No tak. Řekni, nač v tuto chvíli myslím. Tvoje levá bota. Myslíš na svoji levou botu? Princeznina levá bota. Tak měla znít dnešní odpověď a tak také opravdu zněla. Můžeš se zítra ráno dostavit podruhé. To není možný. To přece není možný. Od to uhod. Budou v tom čáry toho dětka. Musíme líp hlídat, nebo ten kluk to uhádne a my ostrouháme mrkev. Jakou mrkev? Myslíš si, že jsem ti nic neřek? Tak co? Jak se daří mladému hrdinovi? Už je toho plné město. Ženské od rána o ničem jiném nemluví. Děkuju. Už se i sází, jestli zítra uhodnete nebo ne. No, moc bych vám to přála. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak, aby ten zítřejší den byl stejně dobrý jako dnešní. Zdá se mi, že je někdo za dveřmi. Nikdo tam není.
nám neuteče. Už jsou zase pryč. Po druhý. Zítra máme poslední příležitost zjistit, kam všichni lítají. Ale nemáme koně. Ani ten. Věneček? Ale má ho ten starý. Rozumíš? Dobrý den. Ale ty už jsi vzhůru? Zase se mě zdálo o princezně. Byl to divný sen. Moc divný. Proč? Každý sen je trochu divný. Jinak by to nebyl sen. Viděl jsem princeznu na koni, jak se vznáší nad krajinou. Za ní letěli 3 černí jezdci. A za nimi ještě někdo další. Ve šťastném snu se každý vznáší v oblacích. Já jsem měl dneska podobný sen. Mám tě ho vyprávět. Kam lezeš? Pojď se dolů. Dolů. Co je? Dneska lezu jenom já. A proč ty? A proč ne já? Protože jsem... lehčí. Drž. Nuže řekni, nač myslím. Myslíš na svou kamennou zahradu? Uhodl jsi. I dnes je tvá odpověď správná. Zítra ráno můžeš přijít naposledy. V noci máme poslední šanci. Tak, chlapče, naštěstí. Co pak, dostal jsi strach? Proč všechno děláš místo mě? Co tím myslíš? Nikdo nedokáže uhádnout cizí myšlenky. Tobě se to už podařilo 2x. Včera v noci jsem tě viděl. Tak. Pro odpověď na zítřejší hádání si půjdu já sám. Ne, to nejde. Je to příliš nebezpečné. Ten nejtěžší úkol, ten, ve kterém ti nemůžu pomoci, tě čeká, až když uhodneš třetí hádanku. Na to ale musíš zůstat živý. Jaký ještě úkol? Musíš vyslovit to správné přání. Říkáš, že je to nebezpečné? Já se nebojím. Tak dobře, chlapče. Ale musíš dělat všechno tak, jak ti řeknu. Všechny prachy a tohle. Tak. Ne. Ne.
je. Jak to žulit? Teď ten věneček mám já. Ukaž. Ty jsi takový nemehlo, to jsem musel trhat. Ty, já bych to... Co když už... Kde jsi? Kam jsi zmizel? Kde bych byl? Teď na mě koukáš. Ale já tě nevidím. Cože ty mě nevidíš? Já tě nevidím. A teď? Teď jo. Tak to je jasný. Panečku, to je věcička. Počkej. Teď to já zkusím já. Teď zase nevidím já tebe. My jsme neviditelní. To je lepší, než být králem. Takhle můžeme krást, co nás napadne. Jen? Jen? Ty hledáš princeznu, viď? Jen? Pojď blíž, posaď se ke mně.
Já ti poradím. Pojď blíž, chlapče můj. Blíž. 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 Vítám tě, jen. Nečekal jsem, že mi ten medailonek přineseš sám. Nevěřil bys, co pro mne ten malý červený kámen znamená. Hledáš princeznu? A nebo odpověď na její zítřejší otázku? Přišel jsi pozdě. Agnes už tady není. Ale nevěš hlavu. I kdybys znal správnou odpověď, nebylo by ti to nic platné. Protože odsud se už nedostaneš. Dej mi ten medailon. Nedám. Nikdy neuhodneš. Tatínku! Tatínku! Agnes. Agnes, dcerunko, no tak, jsem tady s tebou.
Měla jsi zlý sen? Nevím. Snad. Neboj se, všechno dobře dopadne. Ale co, když po třetí neuhodne? Ale uhodne. Tatínku, mám o něj strach. To je dobře, princezno. To je dobře. Já vím, chlapče, všechno vím. Ale tajemství dnešní hádanky neznám. Ty to tajemství odhalíš, jene. Říkal jsi, že nikdo na světě není schopen poznat, nač myslí druhý. Mýlíš se. Zamilovaní to dokážu. Tatínku, a nemohli bychom to hádání zrušit? Král nemůže vzít zpět své slovo. Je to láska. On uhodl. Tatínku, on uhodl. I po třetí je tvá odpověď správná. Jsem si jist, že budeš umět vládnout moudře a spravedlivě. A, samou radosti bych málem zapomněl. Musíš vyslovit své jediné a největší přání. Přál bych si, aby všechny kamenné sochy v zahradě obživly. Thank you.
cestě. Chceš vědět, proč jsem ti pomáhal? Protože jsi jako nejchudší z chudých obětoval svůj jediný peníz, aby nezvítězilo zlo. Jednal jsi, jak ti radil tvůj otec. Jak? S láskou a dobrotou v srdci, chlapče. Jednej tak i jako král. Myslím, že už ho nebudu potřebovat. Máš pravdu, chlapče. Věčný život je jenom vábný sen. To není nic pro člověka. Víš, bez konce by život ztratil svůj smysl. Hodně štěstí.